Co pak nám zkazuje náš tatíček? Nic. Co? Tak ať nám dá pokoj. A kdo jde? My si. Já jedu taky. Cože? S váma. Nakecal jsem doma, že jedu s kámošem na chatu. Oblafnul si fotra. Bravo! Sparta! Skoč pro nějaký bahno! Jo! A jdu mě! Sparta! Jirko! Jirko, já jsem strhla! Nazdar! Ale vstávej! No, vstávejte! Vy se mnou chlupatý, pojďte už! Ne! Váš občanský průkaz. Sparta! Povídám, váš občanský průkaz. Tak vstávejte. Občanku mám. Sparta, vole! Hej! Tak v tomhle stavu jet s vlakem nemůžete. Následujte. Já musím, mě to za chvilku jede. Počkej, mě to fakticky jede, kluci! Sparta!